pan Marian Kechlibar a Kam kráčíš Německo. Dobrý den. Tak, já nejdřív můžu poprosit o puštění prezentace? Já jsem si to totiž předpravil i s takovou drobnou prezentací, jenom nevím, jestli bude zezadu čitelná. On ten obraz je přece jenom docela malý. Předem musím upozornit, nestudoval jsem Germano nic, jsem matematik, obor komutativní algebra, teorie čísel, takže tohle je spíš jako moje koníček, sledovat německou politickou scénu, snad se tomu věnuju s dostatečnou pílí. A chtěl jsem dneska promluvit na téma, kam kráčíš Německo, ale později jsem usoudil, že budu nucen předefinovat tuto přednášku na kam se chřítíš Německo. Ono je v tom docela rozdíl. Kráčet, to kráčíte někam s nějakým úmyslem, cílem do nějakého konkrétního bodu, je to vědomá akce. Když to, co se odehrává v Německu ve srovnosti s migrační krizí, mě připomíná spíš, že někdo, komu ujeli prostě nohy na schodech a teď se někam chřítí. Dobrá. Začal bych tu přednášku. Jo, to se musí zase zapnout. Prvních pár minut bych se rád věnoval politické a společenské atmosféře v Německu současnosti, protože ona trochu vysvětluje, čím ta Willkommenskultur, která tolik udivuje většinu Evropy, kde má kořeny, respektive proč jako trvá ještě i teď. Jo. Pokud se podíváme na běžné, dejme tomu ekonomické otázky, jako je pracovní právo, míra zdanění, jestli se má danit majetek, nemá danit majetek a tak dál. Z tohohle hlediska je německá politická scéna docela běžná. Existuje tam nějaké spektrum odleva doprava, na levou máte Die Linke, to jsou v podstatě dědici té Honeckerovy strany, poměrně levicoví jsou zelení, jo. Už o něco méně levicová, tak jako levostředová je sociální demokracie, koalice CDU, CSU, lehce vpravo v těchto otázkách, nezvyšovat daně, vyrovnaný rozpočet atd. No, toto je běžný model. To je něco, co potkáte v celé Evropě, v podstatě v celém západním světě, Austrálie, Nový Zéland, je to všude podobné. Něco jiného je to v takových těch společenských otázkách. Tam je vznikl jakýsi konsenzus, který je poněkud nepřirozený. Já jsem tady řekl doleva, ale ono to není přesné. Prostě je tam takový podivný konsenzus, kdy na některé otázky, jako kdyby existovala jenom jedna správná odpověď. Příklad za všechny. Co se týče členství v eurozóně, či má-li se platit eurem a tak dále, nemáme v současném Bundestagu ani jednoho skeptika. Jo? Tam prostě není euroskeptická strana, která by se při těch posledních volbách 2013 dostala do spolkového parlamentu. To je si myslím evropský unikát. Nevylučuju, že v nějaké malé zemi je to podobně, ale jinak je jako běžně širší to spektrum. Jo? To samé, co se týče třeba Energiewende, neboli odstavení jaderných elektráren na přechod na alternativní zdroje, to ta Merkelová prostě protlačila a v současné době se nikdo moc otevřeně nehlásí z těch vrcholných politiků k tomu, že by to změnil. Jo? Takže v tomhle směru je ta německá politika taková poněkud jednorozměrná. Tak. Kde to takové to evropanství a spol, ono má kořeny v tom, že generace, která byla mladá v 60. letech, si odnesla strašný pocit viny za válku. Říká se tomu Kriegsschuld. To je ta generace, která je právě teď u moci. U 18 letých už je to jinak. Pro ně jsou to pohádky z paleolitu. Jo? To je tři generace od nich, oni už to tak nevnímají, ale ti samozřejmě nesedí jako ve vládách, v parlamentech, v dozorčích radách velkých společností. Tam sedí převážně generace 60-letých, 50-letých, kteří tohle mají strašně silně internalizováno. To byl pocit, kterým si tehdejší německé vedení snažilo zajistit, že už se nikdy nebudou opakovat hrůzy nacionalismu, nacismu. Co bychom si povídali, ono to vyhovovalo i těm okupačním mocnostem. Pro ně to byl určitý druh záruky, že když budou cítit Němci dostatečnou vinu, takže už po třetí nevyletí někam s tankovými divizemi. Ale ono to mělo jako určité efekty, které možná tehdy svého času nikdo nerozmyslel. Není to všude v německojazyčném prostoru stejné, třeba v bývalém východním Německu to přece jenom probíhalo trošku jinak. Jo? Tam se tedy připravovali na to, že budou součástí případné Varšavské smlouvy. No tak byli jsme zlí, ale teď kráčíme cestou míru a pokroku a tak dále.
Ještě chytřejší jsou Rakušáci, malý, ale nesmírně chytrý národ. O nich se říká, že jejich největším úspěchem historickým bylo, že přesvědčili svět, že Hitler byl Němec a Beethoven Rakušan. Jo? Tak oni podobně jako v podstatě v 50. letech vynalezli rakouský nacionalismus, do té doby se považovali za Němce. Pojem Rakušan byl staršího data a označoval občana Rakouska, Uherska, no té rakouské části, a ti, kdo mluvili německy, se považovali za Němce. No tak od 50. let dál začínají mít identitu Rakušanů a začali říkat, my jsme nebyli nějací pachatelé, pohunci, my jsme byli první oběť Hitlerovy agrese. Jo? To zase vyvolá jiný psychologicky, prostě jinou atmosféru v té společnosti. Hodně výrazné je to právě v otázkách třeba národní identity, patriotismu a tak dál. Když se podíváte na takovou běžnou zemi, tak tam máte široké spektrum. Jo? Někdo má trikoloru pomalu i v ledničce, někdo jiný jde, dejme tomu, jednou za rok na demonstraci s vlajkou, pak někdo, komu je to úplně jedno, někdo, komu říká fuj, šmucich, pak někdo úplně, já jsem kosmopolita, pryč s tím. Jo? Ty kraje na sebe tak trošku jako šilhají a říkají fuj, to je blbec, ale všeobecně tahle ta jako spektrum je normální a vcelku přirozené. Jo? Tak to máme. Takhle to má většina evropských zemí. Kdybyste chtěli vidět fakt extrém, co se týče jako silného prožívání národní identity, já jsem to nikde neviděl zřetelněji než v Katalánsku, tam se teď bojuje v podstatě o nezávislost na Španělsku, tam to lidi opravdu intenzivně prožívají. Jdete po té Barceloně, z každého druhého balkonu visí vlajka, lidi mají klobouky s barvama vlajky, zabalí se do vlajky, v obchodech jsou vlajky. Nejextrémnější případ, co jsem viděl, byl pes v barvách katalánské vlajky. Prostě standardní žlutý pes jihomořského typu. Na toho někdo páníček prostě udělal červené pruhy na hlavičku hvězdičku. Byla čtyřnohá katalánská vlajka. Jo, nikdo nemohl pochybovat o jeho přesvědčení. No tak v Německu je to naopak. Tam by takovéhle projevy byly považovány za extrémně podezřelé. Na tohle je pojem rechte neboli pravičák, daleko tvrdší než u nás. U nás je to taková, jako, no, dejme tomu, politická nálepka, u nich je to téměř odsuzující nálepka. To je něco, co si člověk nesmí moc dovolit. Je taková drobná výjimka, kde se smí projevovat nějaké takové pudy, a to je fotbal. Ale není to bez diskuzí. Kdykoliv se koná nějaké mistrovství a podobně, tak zjistíte, že Spiegel, Zeit, Frankfurter Allgemeine uveřejňují dlouhé úvodníky na téma. Má smysl nosit vlajku na stadion a neprobouzí se tím špatné pudy? Jo? Vezmete Google, zjistíte, kolik kilobajtů bylo stráveno jako na tohleto téma, jo, které by ve Francii nebo v Itálii nikoho nenapadlo. Jo? Dokonce ani tohle není tak jako úplná samozřejmost. Tady jsem přinesl takovou, tohle akce, kterou dělala Antifa německá. Jestli jste někdy byli v Německu v době mistrovství Evropy nebo světa ve fotbale, tak zjistíte, že oni mají takovou tendenci si ozdobovat vlaječkama zrcátka u aut. Vypadá to jako taková jako trojbarevná ponožka. Jo? Občas se to dělá i u nás, v tom Německu se to dělá víc. No tak ta Antifa obcházela auta v různých německých městech, krádla ty vlaječky, místo toho tady nechávala tyhle ty nápisy. Milý řidiči, milá řidičko, čili genderově korektně. Jo? Odstranil jsem tvoji německou vlajku. Ať už si myslel cokoliv, podporuje to nacionalismus. Jo? A ušetři si peníze, ušetři nám práci, nedávej tam novou. Jestli vás zajímá, jak teda ty vlaječky dopadly takhle. Prostě se uspořádala velká Antifa demonstrace a bylo to obřadně spáleno. Takže to je atmosféra v Německu, která je pro nás poněkud blbě představitelná. A tahle atmosféra přispívá mimo jiné k tomu, že lidi mají velké obavy se kriticky vyjadřovat k imigraci. Je to způsob, na kterým se můžete dostat do společenské izolace, můžete vyvolat i pozornost v případě nějakých těch ultraradikálů, kteří rádi háží dlažkama. Není to bez rizika. Někteří politici třeba za tu stranu AFD, která je skeptická, zjistili, že jim zapálili auto, vykopli dveře. Vůbec to není sranda. Cože?
No, já jsem teda tu mírumilovnost viděl jednou, když jsem se připletl v Kolíně jako nečekaný cizinec k demonstraci, a to byly jako organizované tlupy zakuklené, které postupovaly v takových jako oddílech. Těžko popsat, jak opravdu mi to připomnělo ta 30. leta, až na to, to byla levice. Jo, a ta policie měla velký problém je udržet pohromadě nějak. Jo, nakonec udělali to, že vypnuli signál mobilních telefonů, tím oni se přestali být schopni organizovat. A už je bylo nějak, jako byli nějak skrotitelní. Ale lítaly prostě dělobuchy, lítala slzný plyn, nebyla to legrace. Tak, tolik teda k pozadí. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá právně a fakticky s tou imigrací. Teorie vypadá takhle. Právo azylu je zakotveno v německé ústavě pod paragrafem 16a, a protože byl modifikován po vstupu do EU, který je velice stručný. Politicky pronásledovaní požívají práva na azyl a ten druhý dodatek, který vznikl po vstupu do EU, na tento odstavec se nemůže odvolávat ten, který přecestoval z členského státu EU nebo z bezpečné země. Takhle vznikla ta ústava koncem 40. let. Jejím hlavním motivátorem byl Konrad Adenauer, první kancléř Spolkové republiky, to už byl tehdy velmi starý pán. On si prožil nacistické věznění, on prožil první světovou válku jako zralý muž, přesto tam například nezapsal ani slovo o válečných uprchlících, ačkoliv viděl mnoho milionů. Můžeme se domýšlet, proč ano, proč ne, já si myslím, že to bylo tím, že nechtěl prostě tu republiku zatížit potenciálně šíleným břemenem. Protože si uměl představit, o jaké proudy lidí jde. Tak. No, když se podíváme na tu současnou migrační vlnu, málo kdo se tam dostane tak, že by doplul na člunu do Hamburku. Jo, vesměs to jde přes další bezpečné země, země EU a tak dál. Čili teoreticky nemá Německo žádný problém. Tak, jak vypadá praxe? Chtěl jsem osvěžit vykládání obrázkem. Pro srandu králíku. Azyl se začal udělovat z důvodu, které tvůrci ústavu nezamýšleli. Jo, třeba pro válečné uprchlíky bývala jako běžný standard nižší stupeň ochrany, který trvá po dobu válečného konfliktu a po míru se mají vracet. Ne, běžně se uděluje azyl i z drobných důvodů. Dokonce se udělovali i islamistům. Druhá věc je, která teď jako poměrně recentně zamíchala kartama, je rozhodnutí, že každý, kdo požádá o azyl, má nárok na takzvané důstojné sociální dávky, což je zhruba ve výši sociálního programu Hartz IV. To je relativní novinka. O tomhle rozhodl ústavní soud v Karlsruhe v červenci 2012. Což není zas tak málo peněz. 350 euro na dospělého měsíčně a 200 euro na dítě měsíčně plus zdravotní péče. Tohle to komentoval srbský premiér Aleksandr Vučić s tím, že toto kapesné pro běžence je větší než průměrný plat v Srbsku. A ono opravdu docela podstatnou část těch azylantů nebo žadatelů o azyl tvoří obyvatele balkánských zemí. Odhaduje se, že kolem čtvrtiny. To je zejména Kosovo, Albánie, Bosna, Černá Hora, Makedonie, Srbsko. Fakticky mají nulovou šanci získat azyl. Pokud vím, tak dva lidi asi ze 100 tisíc jako získali azyl, kteří dokázali prokázat, že opravdu pronásleduje politicky nějaká klika v rodném Kosovu. Všichni ostatní byli odmítnuti. Ale tento proces trvá měsíce, 6 měsíců, 3/4 roku a tak dál. Za tu dobu jsou na tom docela dobře. Ve srovnání s tím, že by zůstali doma v rodném Kosovu, kde je 25% nezaměstnanost, když se ženete nějakou dřinu, tak tam vyděláte míň než na těchto dávkách. Tak. Tak. Co se týče odmítnutých žadatelů o azyl, což jsou třeba zrovna ti Kosovani. Deportace na tom nejsou moc dobře. Nevím, jestli ty blechy přečtete, ale zhruba řečeno, za loňský rok bylo odsunuto 8178 lidí z asi 100 000 žadatelů o azyl. Což opravdu není moc. Standardně to probíhá tak, že dostane dotyčný prosbu, aby vycestoval. S tím nemusí nic dělat. Když teda jako to se tomu rozhodne vyhovět, tak dostane ještě odstupné nějaké, jako na nový začátek, které je nějak zastropováno, ale zastropováno poměrně štědře. Rodina, která se vrátí do Afghánistánu, dostane 2200 euro, do Kosova je to, nevím, 400, 500 a tak dále. Pokud se rozhodne, že teda tomu nevyhoví, tak jej teoreticky může odvést policie. Prakticky to policie nemá vůbec jednoduché. Je svázaná tolika předpisama, že to fakticky nemůže udělat.
vyšel dlouhý článek na Zeit Online, kde si reportérka právě udělá výlet s těmito policajty, kteří v Berlíně a v Braniborsku sbírali ty odmítnuté žadatele, sledovala jejich práci. Co říkal jejich šéf? Přijdeme k bytu, zazvoníme. Když nám neotevře, konec. Nesmíme tam vlézt. Když nám otevře, stále má ještě spoustu možností. Prostě měli jsme odvést paní do Senegalu, otevřela nám omylem, zjistila, že má problém, vypila před náma lahev šamponu, už se jelo do nemocnice, další šance za rok. No, dostali jsme albánského odmítnutého žadatele už do letadla, ale on uprosil strážce, že si nechal mobil a v prostoru na SIM kartu měl kousíček žiletky. Pěkně se posezal, letadlo už bylo ve vzduchu, museli jsme to obrátit a zpátky do Mnichova. Jo? Takže to je taková jako reálná situace. Takže tím vzniká taková podivná vrstva lidí, kteří žijí v Německu nelegálně, nicméně nejsou odsunuti. Loni touhle dobou se odhadovalo, že je 145 tisíc. Tak. Jo, nelegálně. Dostávají stejné sociální dávky jako předtím. I poté, co jim odmítnuli žádost. Jo. Teď v září začala spolková vláda projednávat možnost, že by se tyto dávky aspoň zmenšily, případně částečně nahradily nějakými hmotnými, jako je potraviny. Jo? Ještě jsem nezaznamenal, že došli k rozhodnutí, takže myslím si, že ještě nepadlo. Takže fakticky máte takový stav státu bez hranic, kdo se dostane, tak tam je, plus sociální stát, který není úplně málo štědrý. Jako samozřejmě v Německu není levné žít, na druhou stranu prostě tyto dávky jsou dost velké na to, aby překračovali průměrný plat ve 4/5 světa. Tak. To je kombinace, která se dříve považovala za teoretickou a teoreticky neudržitelnou. Spousta ekonomů upozorňovala na to, že tyhle ty dvě věci se nedají pořádně míchat, jako na planetě, kde ještě neustále roste počet lidí. No, z tohohle hlediska máme v Německu velký, gigantický sociální experiment. Tak. Tak, jaký máme teda teď současný stav? Toto jsou informace, které jsem tak zhruba psal před 14 dny. Bavorské hranice přechází 5 až 15 tisíc lidí denně. Vůbec to není málo. Já jsem často slyšel taková srovnání, jako že na 80 milionů Němců to přece nic není. Ale to je chybné srovnání, mě to jako matematika dráždí. To se srovnávají dvě různé veličiny. N, počet obyvatel, versus delta N, změna počtu obyvatel. Jo? Musíme to srovnat s přirozenou změnou obyvatelstva Německa. No za den se v Německu narodí 2000 dětí a dorazí 5 až 15 tisíc lidí odinuť. To už nezní tak benigně, že? Druhá věc je, když přemýšlíte nad tím, jako jak je třeba ubytovat a podobně. Kdyby 4-5 lidí mělo bydlet v jednom bytě, to by znamenalo, co 40 vteřin dostavět nový byt, jo? 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. To není jako jednoduchá. Za rok to znamená vlastně dvě města velikosti Mnichova. Tak. Nevíme jejich skladbu podle zemí původu. Statistiky jsou tak půl roku za skutečným stavem. Jestli vám někdo tvrdí, že je tam 36,5% Syřanů, tak vám lže. Tyhle ty informace prostě neznáme. V současné době v tomhle směru panuje chaos. Tak. I ta registrace, či ten základní prvek, který směřuje k tomu, aby se dalo požádat o azyl, trvá docela dlouho. V současné době jsou ty úřady tak přetížené. Ty úřady jsou konstituované na zhruba 20 až 30 žádostí za rok. Když jich teď mají milion, nemají šanci to stíhat. Čili se čeká se kolem 2 měsíců. Tak, plus třešnička na dortu, která nahání hrůzu hlavně bezpečnostním složkám, spousta těch migrantů se vůbec neregistruje. Neví se proč. Oni pak nemůžou žádat dodávky, protože fakticky nejsou v žádném systému. Neví se, proč se neregistrují. Možná, že někteří jdou ke svým rodinám, možná, že někteří mají naději, že proniknou do Švédska nebo do Norska. Kdo ví? Tak. Pár takových citátů k situaci. Sárský ministr vnitra. Když máme v táboře hlášeno 600 lidí a na večer si jich přijde 1000, tak to není v pořádku. V Sasku naopak zjistili, že jim ti lidi mizí. Prostě mizí v táboru. Přišlo 4000 lidí a 700 už zase zmizelo. Jo? Zařízen. Byl vypraven zvláštní vlak ICE Mnichov-Berlín, do kterého nastoupilo 500 lidí a dojelo jenom 300.
ti zbylí si prostě tak po cestě zatahovali záchranné brzdy a vystupovalo se jim, kde se jim chtělo. Plus, což se mi tam nevešlo, ale což stojí taky za zmínku, byl zřízen, zrovna proběhla informace o nějakých obcích, kde má být přiděleno více migrantů, než kolik je původních obyvatel. A do jedné z nich se takhle vypravila do nějaké jako Pomořansko, Mecklenbursko, to jsou docela chudé regiony na severovýchodě Německa. Vypravili se tam novináři a říkali, jak se vám žije 300 běženci? Ti už tu nejsou. Cože? No sebrali se a šli, že prostě tady nebudou, že jdou někam do Frankfurtu, že tady chci pes. No. Tak, zasadil jsem sem pár obrázků, které to trošku ilustrují. Tohle je demonstrace v iráckém hlavním městě Bagdádu. Je to slavné náměstí Tahrír, kde se neustále konají nějaké politické projevy a převraty. Docela velká, čistě mužská demonstrace, ve které se padali, nosili portréty Merkelové a vykřikovala se, jdeme za tebou do Německa, jdeme za novým životem. To bylo 7.9.2015. Tou dobou další portréty Merkelové, to už je Budapešť. Těch se tam rozšířilo hodně, to je stažené ze stránek CDU, někdo to natisknul na A3 a pár tisíc jich jako zaplavilo Budapešť. No, víme, jak Maďaři zareagovali, tak tohle už je z Chorvatska. Takhle vypadají ty každodenní proudy, které tam tudy chodí. Když pak dorazí do Berlína, tak tohle je okamžik, kdy žádají o lístky, které v budoucnu povedou k registraci. Asi jako když jdete na poštu a chci poslat doporučený dopis. Až na to, že čekání není 5 minut, ale třeba ty 2 měsíce. Tohle se koná u úřadu jménem Lageso a je to jedno z nejproblémovějších zón Německa, protože při horkokrevnosti těch Jižanů není takový problém, aby se poprali, když jeden druhému šlápne na nohu. Nestačí na to sama policie, museli tam zřídit poměrně drahou soukromou securitu, jejíž jeden člen je tady právě napravo. Je to jedna z mála dobrých pracovních příležitostí pro jiné imigranty, protože potřebují hodně lidí, kteří umějí exotické jazyky. Tak. Poslední obrázek, slavné selfie, které oběhlo celý svět. Vyfotila se nám paní kancléřka s migrantem. Podle všeho to vidělo několik desítek milionů lidí. Dneska je ten svět propojený. Dneska mají Facebook i na vesnických oblastech Burkiny Faso. Tak. No a tímhle plynule přecházím k dalšímu tématu a to jsou nereálné představy, které takovýmahle fotkama a spolu vznikají. Nevím, jestli znáte jméno Dan Drápal. Dan Drápal je evangelický kazatel sboru na Maninách. Já ho znám čirou náhodou, protože jeho bratr Aleš dělá teorii grup na katedře algebry a byl to můj učitel. Jsou to úžasní lidi, ti Drápalovi. Dan Drápal je zakladatel iniciativy Generace 21, která se snaží v Irbílu, což je bývalý irácký Kurdistán, no, Irák de facto neexistuje, ale je to Kurdistán, tak se tam snaží jako najít ty nejzranitelnější běžence, vysvětlit jim teda, že v rozumné míře je možno se o ně postarat v Čechách. Převážně jsou to křesťani, kteří se obávají toho, že budou cílem genocidy. Oni je moc nemají rádi ani ti Kurdové. Takže tam našli nějakých 150 lidí, kteří jsou už ochotní se přestěhovat do Čech, o které se budou starat jednotlivě jejich farníci a tak dál. Pohybují se tam díl než rok, mají docela dobrou představu o tom, jak to v Irbílu vypadá a říkají, no v Irbílu tady prostě kolují zprávy, že kdo se dostane do Německa, ten dostane zadarmo dům nebo aspoň byt, bude mít garantovaný příjem 1000 € měsíčně. Jo? To pak údajně zvedá na cestu celé velkorodiny, které mají třeba 200 lidí. Jeden ten boss, ten pohlavár toho kmene rozhodne, vyrazí třeba 200 lidí, jo, na cestu. Tak. Tohle jsem narazil na v Dachau Rundschau rozhovor s koordinátorkou pro azylové záležitosti, která to víceméně potvrzuje. Často se mě ptají, kdy dostanou ten dům a auto, kdy. Jo, kde to schováváte? Tak. Bohužel tady tyhle ty nesmysly, to není náhodný proces. To není náhodný proces jako šíření vtipů nebo nějakých jako armijských práv. To je šířeno systematicky tou pašeráckou mafií. Ta z toho má jediná jistý zisk. Ta má prostě svých 3 000 až 5 000 € v kapse za člověka. A je jedno, jestli ten člověk pak bude mrznout někde ve Švédsku. Tak. Další nějaké pěkné příkládky. V Libanonu se rozšířila zpráva. Německo posílá výletní lodi a bude odvážet Syřany přímo do Hamburku.
Po přistání dostanou automaticky německé občanství. Vznikl dav, se srotil před německou ambasádou, která jim to teda jako bohužel vysvětlila. Jo? Ale to šlo aspoň vyřešit. To je aspoň zjevné, že ta výletní loď nepřijela. Jo? Horší je tady tahle ta zpráva, co se rozšířila v Afghánistánu, že v Německu je rezervováno 800 tisíc míst pro afghánské běžence. No, Afghánců je 30 milionů. Samozřejmě nastane závod. Kdo se tam dostane do té kvóty? Během 2 dnů bylo podáno 10 tisíc žádostí o pas. Další taková, ta se šíří v Turecku. Každý nový příchozí běženec dostane 2000 euro na uvítanou a bude si moct hned poslat pro rodinu. V Kosovu? Každý běženec dostane v Německu dům a pokud by se mu nelíbil, tak zdarma vízum do Kanady. No, lidi tomu věří, jo? Jako přiznejme si určitou prostě populaci, jako oblbnete, když má u nás vyjít nový iPhone, tak lidi spí prostě ve spacáka v noci v mraze před tím obchodem. Lidi jsou zmanipulovatelní, Petr Žantovský o tom mluvil, že jo? Zvlášť když žijou někde jako Afghánistán, nemají tam kdo ví jakou šanci na budoucnost, najednou jim ji někdo nabídne. Oni možná ani nechtějí pochybovat. Tak, jak jsme na tom v číslech? Aktuální odhad o počtu žádostí o azyl v Německu je 1 milion. Ten údaj se už asi 5x přesňoval. Začali s 200 tisíci. 200 tisíc, 450 tisíc, 600 tisíc, 800 tisíc, milion. Možná to bude 1,5. Pak máme nějaké stovky tisíc neregistrovaných lidí. O těch nevíme nic. Mezi nimi mohli být i někteří ti teroristi z Paříže. Zrovna u toho jednoho jedince jsem zachytil, že ho zachytili řecké úřady, srbské úřady, dokonce i rakouské úřady, bílé místo Francie. No kudy asi projel? Současné složení není známo ani přibližně. Některé osoby dorážejí úplně bez dokladů, případně někde vhodně zahodili, jiné mají falzifikáty, kterých je docela dost. Potom je část takových, které se snaží nevzbudit pozornost úřadů. Prostě jedním slovem chaos. Tady je taková drobná ilustrace. Tohle je syrský pás na jméno Malik Ramadan. Jistý novinář ho sehnal v Turecku za 40 hodin, od okamžiku, kdy zadal poptávku, 750 euro. Jestli zkoumáte, komu asi patří ta blondětá tvář? Blondětá tvář patří Markovi Rutemu, což je nizozemský premiér. MR, Malik Ramadan. Tak. Mimochodem, jako o tomhle lec, které ty transitní země ví, to jsou takové historky typu dorazilo nám za den 70 lidí, kteří měli datum narození 1. ledna, to je divné, jo? Ale není v jejich zájmu, co kdo ví, jak hluboce zkoumat. Co by s těma lidma dělali? Oni se nechtějí do Německa. Zavřou je někde v Makedonii, budou je živit, jo? Máš něco, co vypadá jako syrský pas, běž dál. Má to určitý dopadek už teď na vnitřní posádek v zemi. Mnohem horší, než bychom čekali. První věc jsou různé požáry v objektech, které mají sloužit nebo slouží jako ubytovny žadatelů o azyl. Tohle se dostane i do českých zpráv občas, že tu a tam vyhořela nějaká ubytovna. V principu jsou dva druhy jako způsobu, kterými to může nastat. Pokud vyhoří něco, kde ještě žádní běženci nebyli, tak je to téměř 100% práce místního obyvatelstva. Často profesionálně udělaná. Jeden z posledních dopadených byl hasič z povolání. To byl zrovna člověk, o kterém říkal policejní komisař. Ten nevěděl zcela přesně, jak s minimálním množstvím hořlaviny udělat maximální množství škody. Jo, to je svým způsobem hrozná zpráva, že člověk, který je jako vycvičen a placen za to, že aby chránil před požáry tu společnost, dělá pravý opak a on jí možná ještě spousta lidí tleská. Druhá věc je, občas vzniknou tyhle ty požáry i v již zabydlených ubytovnách a to zase jako dost často bývá práce těch místně ubytovaných, protože někteří z nich nedůvěřují takovým věcem, jako jsou sporáky, nejsou na ně zvyklí, tak dělají s otevřeným ohněm. Jo? Byly případy, že prostě Somálci, Afghánci, že by si prostě udělali požár. No. Jo, že to byl původně jako oheň na večer, že si udělali požár. Sem tam je tam i čistě kriminální aktivita. Tohle to, když jsem zháněl ilustrační fotku, tak jako nejhezčí byla z případu, kdy nějaký prostě syrský žadatel se nepohodl s někým o peníze a zapalil to ze vsteku. To taky není úplná výjimka. Když se podíváte na ty srbsko-chorvatské hranice, oni tam taky zapálili nějaké ty stany ze vsteku. Pak máme druhý problém a to jsou hromadné rvačky, neboli Massenschlägerei.
ty se obvykle odehrávají po etnických liniích. Zdaleka nejčastější je to Afghánci proti Arabům. To jsou etnika, které se mimochodem ve svých zemích neznají, oni žijí od sebe 1000 kilometrů daleko. Ale zdá se, že se nějak dobře nemísí a tyhle konflikty vznikají už i na řeckých ostrovech, Lesbos, Kos, pere se to tam. Typicky Afghánci proti Arabům, ale často to bývají i Albánci proti Arabům a tak dál. Jako zbraně používají pěsti, železné tyče, rozbitý nábytek. Je to docela velký problém zvládnout. Pokud bývá to tak jedna větší událost týdně, jako větší by definoval 50 a víc účastníků. O menších se dovíte jedině, když náhodou dorazíte na nějaké regionální stránky, nějaký vlastně Bamberger, Beobachter nebo co, jo, které vychází jenom v menších nákladech. Když už je to přes těch 50 účastníků, tak to většinou pronikne do celostátního tisku. Měli jsme jednu takovou obrovskou rvačku v Lipsku, což je kousek od našich hranic. Tam nějaký odpadlík od islámu vytrhal z Koránu listy, spáchl je do záchoda, jeho bývalí kolegové ho začali honit s tím, že ho musí zabít. Jemu se podařilo utéct do místnosti ředitele, tam se nějak zabarikádoval, nemohli na něj, tak se pustili do sebe. 400 účastníků. Vyřešila to lipská policie tím, že stála všechny policajty z okresu Lipsko, 23 vozů. Jo. Ti to byli nakonec schopni rozprášit, ale 2 hodiny bylo de facto okres Lipsko bez policejní ochrany. Kdo mohl krást, mohl krást. Není to dobrý. Jo. A politici a pracovníci jako v oblasti navrhují, že nejlepší bylo rozdělit ty běžence už teď podle etnických a náboženských linií, ale to je logistická noční můra, protože ono není kdo ví jak moc místa ani pro všechny, jo, na to, že by se ještě jako určovalo, kdo půjde kam. Navíc ještě spousta z nich ještě neprodělala registraci, takže vlastně ani jejich identita není známa. Tak kam je strčíte preventivně, k Albáncům nebo k Arabům? Jo? Potom je třetí věc, že vztahy uvnitř těch běženeckých táborů neodpovídají, řekněme, německým zákonům. Ženské a feministické organizace hodně upozorňují na sexuální násilí. Byl za tím účelem vyslán i speciální zmocněnec federální vlády, Rörik, který prostě pro prolezení několika těch největších táborů konstatoval, že v extrémním nebezpečí jsou zvláště osamělé ženy, které sebou nemají rodinu a kterým tím pádem nikdo nepřijde na pomoc. Jo? Ty jsou v podstatě taková lovná zvěř. Vyjádřil se k tomu předseda policejní odborové centrály, který se jmenuje Rainer Wendt, je to v Německu docela známé jméno. Pro Frankfurter Allgemeine řekl, že se v těch běženeckých táborech etablovaly tvrdé kriminální struktury, zločinecké klany, které oni nemají šanci rozptýlit, protože oni se prostě, ani jejich oběti se s policajtama nebaví. Jo, vyřizují se tam ty účty, teda když tak jako osobně, ale na německou justici se nikdo neobrací. Prostě. Leckdy scházejí i vhodní tlumočníci, překladatelé, kteří by vůbec zajistě měli důvěru třeba těch obětí. Těžký problém. A hamburský Bílý kruh se tím hodně zabývá. Jeho šéfka vyžaduje oddělené ubytovny pro samotné ženy. Zatím se jí to taky nepodařilo. Plus máme teda tu hroznou okolnost, že se blíží zima. Takhle nepůjde ty lidi dlouhodobě ubytovávat. Nemáme tušení, jaká bude zima. Třeba bude mírná, ale třeba bude taky minus 20. To je jedna z mála věcí, ve kterých federální vláda zareagovala, ovšem způsobem, který je trošku strašidelný, protože od 1.11. máte povinnost hlásit, když jste se přestěhoval. Všeobecně panuje podezření, že jde o registraci volných bytů a že budou ti běženci prostě přidělováni tam. Jo, je to téma, které hodně hýbe německou veřejností a začínají kolem toho být Němci velmi paranoidní. Rozhodně to nevnímají lehce. Jestli je nějaký recept, jak si odcizit německého měšťáka, který celý život odváděl 50% daní, tak sáhnout mu na jeho nemovitost. To opravdu ti lidi neponesou lehce. Co bude dál? To je otázka, na kterou neznám odpověď. Současná spolková vláda nemá tu situaci pod kontrolou. Angela Merkel opakovaně prohlašuje 3 věty, jo? Jako wir schaffen das, zvládneme to, es ist alternativlos, neexistuje žádná alternativa, a es gibt keine Obergrenze, neexistuje žádná horní hranice. Včera se jí kvůli tomu snažil její nejtěsnější koaliční partner CSU, což je bavorská větev křesťanských demokratů, tak se jí tam snažili mít hlavu na svém sněmu. Ne. Velice tvrdě po 20 dalších řečnících řekla, neexistuje žádná Obergrenze. Jo, a hned přispěchali na pomoc zelení, kteří měli někde jinde svůj partajták a říkali, pokud vás zradí bavorští konzervativci, obraťte se na nás, my vás podpoříme.
To je samo o sobě takové divné, jo? Když strana zelených jako podporuje nominální předsedkyni konzervativní strany takhle nadšeně. To není přirozený stav věcí. Finančně to začíná být noční můra. Německo dosáhlo vyrovnaného rozpočtu tím mimo jiné, že dost poškrtalo veřejné služby, což jim dneska dost chází. Dneska se třeba běžně děje to, že policie k vyřizování papírování prosí policejní důchodce, aby se dostavili na své staré okrsky a vyřizovali aspoň papíry, když už nejsou fyzicky schopni sloužit, protože prostě všechno, co má ruce a nohy, musí být v terénu. Jo, a v téhleté situaci se odhadují náklady, nebo Wolfgang Schäuble řekl, že odhaduje letošní náklady na 6,1 miliard euro. To je dost peněz i pro Německo, které už teď slouží jako pokladnička Evropy, tamhle se hlásí Řekové a tak dál. Jo, není to vůbec pro ně jednoduchá situace, nemají žádný důl na peníze. Pak je druhá věc, že jako hlavní břemeno organizační a fyzické nenese federální vláda, no to se nám tak nějak sedí. To nesou většinou ty konkrétní země a města. Nejhůř jsou na tom Bavoři, protože tam tudy ten proud probíhá a taky se tam každý ten běženec snaží zůstat, protože to je nejbohatší region Evropy, možná s výjimkou Londýna. Jo? Nikomu se moc nechce někam do venkovského Saska, kde není prostě práce, zábava, za to jsou tam různí skinheadi. Jo? Každý se snaží zůstat jako v Bavorsku. Z tohohle hlediska návrh na evropské kvóty je nereálný. Je problém rozdělit ty běžence po Německu. Dovezete do Durinska a oni druhý den zmizí. Pak samozřejmě začaly růst poprvé v Německu se ujala nějaká antisystémová strana. To dlouho nebylo. Jo, skoro každá sousední země má nějakou antisystémovou až drsně antisystémovou stranu. Když se podíváte do Nizozemí, tam momentálně vede preference Geert Wilders. No, můžete si zahrát hru, vzít výroky Gerta Wilderse, vzít výroky docenta Konvičky, smíchat a rozeznat. Já myslím, že je nerozeznáte, jo? A on má naskočeno na to být nizozemským premiérem. Jo, v Dánsku je Dánská lidová strana, má kolik? 23%, ovlivňuje politiku vlády takovým jako pohodlným způsobem. Ve Francii Marine Le Pen je na koni. Jo, v Německu to tak dosud nebylo, už je. No, Alternative für Deutschland, která ještě někdy v červnu měla 3% preferenci, už je na 10, no 10,5. A ve východním Německu je to ještě víc, 14-15. Tak. Pak je další věc, že už ani ostatní země EU nejsou příliš ochotny se na tomhletom šílenství moc podílet a spíš přemýšlejí, kde nechal tesař díru a jak postavit plot a neříct mu plot, ale technické opatření k zabránění a tak dál, protože slovo plot je moc škaredé, to používá jenom Orbán. Jo, ale rozhodně jako míra ochoty politiků podílet se na tady téhle willkommenskultur razantně poklesla v Evropě. No a poslední problém je, že v těch balkánských tranzitních zemích z toho vzniká nebezpečná situace. Jo, když dejme tomu, před pár dny vyhlásila makedonská vláda, že bude brát jenom ty, že bude pouštět přes hranici jenom ty lidi, kteří mají syrský, irácký nebo afghánský pas. Takže lidi, co mají, já nevím, pakistánské doklady, bangladešské doklady, palestinské doklady, se tam začnou hromadit. Jak dlouho to vydrží, jo? Ta všecká ekonomika, na její straně ti lidi budou, která už teď jako je hluboko v červených číslech. No, jak dlouho to vydrží společensky, jo? Ten společenský kapitál. To není jednoduché mít prostě jako 100 000 zoufalých běženců na svém území. No a nejhorší je, že ty trendy jako svým způsobem furt pokračují, jo? A zatím žádné opatření, které ta federální vláda udělala, a ona jich neudělala moc, zatím žádné nevedlo k tomu, že by se ty proudy nějak zmenšily. Merkelová velice tvrdě a jednoznačně odmítá dát tomu nějakou horní hranici, říct, zmýlila jsem se, nemůžem vás vzít všechny. Jo, byla k tomu opakovaně vyzvána, nedělá to. Nedokážou se v podstatě zhodnout ani na existenci těch takzvaných transitních zón, s tím přišla ta pravicovější část vlády. To jsem nezmínil. Ona je v současnosti v Německu u moci velká koalice sociálních demokratů a křesťanských demokratů. Ona je politicky dost škodlivá. Ty strany se začaly k sobě tak přibližovat, že už je těžké rozeznat. Jo? Ale v tomhletom směru je tam jako nezhoda. Tam vystupují jednotliví ministři, Lothar de Maizière, Maas, Schäuble, Merkelová a každý říká něco jiného. Jeden řekne, zřídíme transitní zóny na hranicích, kde ti běženci budou muset být. Druhý den vyleze druhý a řekne v žádném případě. Jo, rozhodně to nevyvolává jako žádnou jistotu a spolehlivost ostatních a pro ty, kdo utíkají, tak stále jako platí to pozvání z toho září, vezmeme každého Syřana. Zdroje státu na to
opravdu závažně přestávají stačit. Jo? Ubytování, zdravotní péče. Počítali třeba s tím, že by potřebovali 40 000 učitelů němčiny. Kde je mají vzít? Z ničeho nic, to nejde. Samozřejmě na to reaguje domácí obyvatelstvo, které je zděšeno z toho, jak rychle a razantně se ta situace vyvíjí a že přestává poznávat vlastní město. To vůbec není jednoduchá reakce. Kdyby ten proces trval 20 let, tak si zvyknou, ale za 2 měsíce to je zatraceně rychle. No a samozřejmě to má vliv i na politiku v okolních zemích. Jo? Ve spoustě zemí posílili různě euroskeptici, národovci a tak dál. Ten trend je jednoznačný, naprosto jednoznačný. Není země, ve které by to šlo opačně. No, takže máme na krku u našich sousedů zdaleka nejvážnější krizi, kterou za svoji existenci Spolková republika měla. A to, co pozoruje jako nejvíc znepokojivé, je způsob, jakým v nečinnosti té federální vlády se přesouvá iniciativa na úroveň těch menších zemí a zemiček. To je totiž opravdu znepokojivé. Jestliže centralizovaná federální vláda nedělá nic, někdo něco dělat musí. Jo? A už se baboři ozývají, že budou sami stavět plot možná a tak dál. No jo, ale pak je logická otázka, jako proč vůbec do toho Berlína posíláme nějaké daně a telefonujeme si o nějaké rady, když oni pro nás nic nedělají. Jo, takže jako federální struktura republiky, Spolkové republiky je pod silným napětím, řekněme. Přemýšlel jsem, jak to zakončit. Tohle je vtip, který jsem viděl asi 100krát na německých médiích. A já ho přečtu pro ty, kdo ho nevidí. 1990. Zachraňte tropické pralesy. 2000. Zachraňte lední medvědy. 2010. Zachraňte euro. 2013. Zachraňte Řecko. 2015. Zachraňte uprchlíky. 2020. Zachraň se, kdo můžeš.